Když se prolétnete nad Svitavami a jejich okolím, spatříte malebnou krajinu na pomezí Čech a Moravy. Krajinu, v níž se člověk usadil před dávnými věky, v níž se po staletí prolínaly osudy dvou národností, Čechů a Němců. Území nevelké, ale o to více kulturní. Ruku v ruce tady kráčí dávná minulost se současností, unikátní technické atraktivity s historickými skvosty a přírodními krásami. Své stopy zde zanechaly mnohé generace a vy máte jedinečnou příležitost spatřit místa, která možná denně míjíte z jiné dimenze. Starobylé centrum Poličky, obkroužené mohutnými hradbami, jeden z nejkrásnějších renesančních evropských zámků v Litomyšli, barevné štíty měšťanských domů ve Svitavách, a nebo téměř kolmo se rozbíhající ulice z náměstí v Moravské Třebové. Kamenné kostelíky, honosné zámky i mohutný hrad Svojanov, který je geniálním propojením středověké architektury s empírovou nadčasovostí. Díla moderní architektury tak přirozeně zapadající do krajiny, až se zdá, jako by byly její součástí odpradávna. To je Svitavsko, krajina, nad níž se vznášejí tóny symfonií Bedřicha Smetany a Bohuslava Martinů, dědictví obrovských kulturních hodnot, které můžete poznat jinak, z výšky.